Zátoka je plná zvratů. Tak jsem si přišel pro ty své princezny. Já jsem se zamiloval. Pátkovi se loučí s mazlíčky. Občas se člověk zamiluje do krávy, veď, milý. Tohle je tvoje místo zaslíbený. To mám jako bydlet. Míra se stěhuje do nového. To je každou noc stejný, já jdu k Andule. Pepa si léčí chrápání. Ty jsi to úplně rozléhnul. Máš tu nějaký obdivovatelky. A Roman dostane šokující nabídku. Chtěli bysme dítě. Začněte víkend v přístavu. Premiérový díl v pátek večer na Primě.